Takže ročník 2016 z mýho pohledu je ročníkem Sauvignonu. Je to odrůda, který asi tenhle ročník nejvíc slušel. Sauvignony budou určitě dynamický, mají spoustu kyselin, mají ovocný aroma a určitě se máte na co těšit. Od ročníku 2016 čekám, že budou to velmi příjemná vína, budou trošičku i na zbytkovém cukru, protože úroda byla velice kvalitní, bylo ji trošku méně, ale kvalita byla vysoká. No, slibujeme si zase další dávku krásných vín, hodně aromatických, které jsou jakoby typické pro naše vinařství, které osloví naše zákazníky. Sklepy, ale vzhledem k tomu, že máme kvalitní sklepnictví, tak si myslím, že ten ročník pro nás, co se týká kvality vína, by mohl dopadnout velice dobře. Můžeme se těšit na pěkná aromatická vína, doplněná kyselinkou, budou určitě svěží, si myslím. Ročník 2016 bude výborný jako každý rok. Nový ročník, já si myslím, že byl lepší jak ročník 2015. Ty vína budou takový extraktivnější, voňavější, mají lepší kyselinky. No, sami nevíme, jaký bude ročník, protože ten rok byl jiný než všechny ostatní. Tak si myslím, že ročník by mohl být dobrý, ale to se všechno uvidí až ve sklepě. Takže přátelé, letos se budete lepit na naše vína jako muchy na tuto mucholapku. Děkujeme. Takovýhle nádherný vína, takový super vína. V adventské roce suché, příjemné víno. No.